z Lativery. Ahoj, já jsem Honza Notný z FG Forest a máme tu další, tentokrát letní díl Kafemlenku. S Ondřejem Šikou o CICD z GitLabu. A GitHubu, takže se máte na co těšit. Tak do dnešního dílu jsme si pozvali Ondřeje Šiku, který dělá školení na GitLab, GitHub, Actions a podobné záležitosti, Terraform. Dělal jedním z vývojářů Slashpoolu. A dnešní téma, který bychom tady chtěli otevřít, je vlastně tvorba pipeline pro continuous delivery a nějaký best practices. Jakým způsobem se to vytváří v GitLabu, jaký jsou rozdíly proti GitHubu, případně další nástroje, které se pro to používají. No a vzhledem k tomu, že Ondra dělá školení na tohle, tak je skutečně odborníkem. My jsme právě na tomhle školení byli, vlastně jakoby foresti, a musím říct, že nás to teda hodně nakoplo a řadu věcí jsme díky tomu jako měli zvládnutý mnohem dřív. V tom případě je dobrý, že jsem si zařídil školení zadarmo. Tak. Honza ho zařídil. Tak povídej. No, tak jestli nám můžeš říct něco málo o těch vlastně školeních, co děláš, protože ten GitLab je jenom asi jedno z těch víc. Jo. Já vlastně dělám školení celý ty DevOps pipeline, vlastně od verzování Gitu po nějaký jako setup infrastruktury v Kubernetes a v cloudu. A v zásadě s těma firmama někdy začneme a nějakým stylem jako postupujeme, tak aby jsme měli vlastně zautomatizovaný ten proces toho doručování vlastně nejen jako kódu, ale hlavně jako business logiky zákazníkům, což vlastně obnáší mít nějaký jako stabilní proces toho CICD a zavedený jako DevOps. A v zásadě, když jako potřebujou klienti něco, nebo potřebujeme nebo chtějí jít tady tímhletím procesem, tak se koukneme a začneme tam, kde jako je potřeba začít. Pokud máme SVN, nebo pokud, nedej bože, jako neverzujou, tak začneme Gitem a pak nějak tady na tady tý open source pipeline pokračujeme dál. Git, GitLab CI jako continuous integration, potom Docker, Kubernetes a nějaká infrastruktura ideálně spravovaná Terraformem plus věci, které jsou okolo, jako je monitoring v Prometeu, logování v Elasticu nebo v Greylogu a podobně. Celý to postavené na open source a primárně jako velká část se dá dělat self-hosted, část se dá posunout do cloudu. V zásadě mám jako klienty na obou verzích. Někteří chtějí striktně všechno u sebe, někteří naopak toho chtějí mít u sebe co nejmíň. Tady na tady tom stacku, který jsem si vybral já, je jako dobrý to, že se dají využít jako v obě varianty, a další velkou výhodu, že je to jako platformě nezávislý. To znamená, že jako můžete mít appky psané v goučku, můžete mít nějaký větší javý hydry, a je to v zásadě jedno, můžete mít PHP, který potom, nedej bohy, budete deployovat FTPkem na FTPku někam, ale v zásadě to jde taky. A v zásadě, i když máme tu appku v tom PHP, kterou deployujeme na to FTP, tak a předtím jsme to editovali na serveru a podobné jako věci, tak jsme schopni prostě ten proces nějakým, nebo tady ten způsob toho nasazování, toho vývoje nějakým způsobem kultivovat, že od toho, že zavedeme Git a nějaký jednoduchý deployment do toho FTPka, tak můžeme přes jako to, že to zdokurujeme a budeme to provozovat někde v Docker Compose na jednom stroji, se dostat v zásadě až k tomu, že to pojedeme v nějakým Kubernetes nebo přepíšeme do AMP, to je v zásadě asi jedno. Ale jsem schopen, jako to, co děláme, že někdy na tenhle ten proces naskočíme a já pomáhám s tím zbytkem, aby to bylo jako bezpečnější, jednodušší pro vývojáře a rychlejší. Zkracoval jsem celý ten jako release cycle, že to jsou ty školení. Všechno jsou to hands-on workshopy. Myslím, že se tím školením daří. Účastníci jsou většinou jako spokojení. My vlastně jenom, proč jsme tam my třeba šli, je, že u nás se historicky používal Jenkins, máme teda i Team City,
A prostě problém tam v tom byl, že to se postupně dostalo do takového režimu, že to byla jako nespravovatelná jako záležitost. Jo, byť jsme začali používat v Jenkinsu, už jsou taky ty programovatelné skripty, které jsme dávali jako společně s tím source kódem, ale stejně ten ekosystém těch pluginů a to naklikávání, stejně to tam jako furt zůstávalo. A i s tím škálováním potom jsme měli jako problémy a s tím, že jsme začali používat GitLab pro verzování jako zdrojového kódu, ať jsme viděli, co všechno vlastně integruje, tak nás právě zajímalo, jak tam vypadají ty GitLabové pipeliny. To by mě zajímalo, v čem vy řešíte continuous integration? My jsme používali Bucket, protože jsme na GitHub a jako přiznám se, že continuous jako deployment my máme na kliknutí tlačítka. To znamená, že my zmačneme tlačítko. No a řeší vám to co, GitHub Actions nebo? Ne, prostě zmačneme tlačítko, kde se pustí Lambda, která pustí Docker, kde se to zbuildí a deployne tam. Takže to máte oskriptovaný vlastním způsobem někde prostě jakoby v roku. No. A my jsme hodně jako na Amazonu, takže my máme CloudFormation a vlastně nad tím jako máme celý ty věci. Jo. Takže tam tím jsme jako vyřešili spoustu těch věcí, takže jako vyloženě jako pipeline takovouhle nemáme jako na kontinuální vývoj, ale děláme to tímhle způsobem. No. A bych možná jako na začátku chtěl poprosit Ondru, jestli bys nám neudělal takovou jako exkurzi do historie, jak se to jakoby vyvíjelo a proč myslíš, jako, nebo co si myslíš, že do budoucna má větší perspektivu, jestli jakoby tu cestu, co začalo CircleCI, Travis, anebo ta Jenkinsí cesta, jako jo, nebo... Jo, já jsem se k Continuous Integration dostal, nevím, co bylo před Jenkinsem, podle mě nic, nebo nějaký jako pravěk. Jenkins je hodně dlouho. Je. Ale Jenkins je nic. Dlouho. Ne, podle mě byl Jenkins, ale jmenoval se jinak. No on to byl nějaký fakt, nějaký Hudson to byl, myslím, na začátku. A pak se předělal na Jenkins. No, a tady jako Jenkins jako přišel s nějakou jako první možností Continuous Integration. Sice to nebylo jako nic moc, ale bylo to jediný a bylo to open source, takže se toho jako všichni ujali. Ta pipeline tam vypadala tak, že se to naklikalo, všechno to bylo formou nějakého hezčího či ošklivějšího UI. A ta pipeline se tam jako vizualizovala, teďka pokud jsem něco potřeboval, byl na to plugin do toho Jenkinsu, všechno se tam jako klikalo, což jako udržitelnost tady klikání, jakýhokoliv klikání, je jako hrozná. A v zásadě ta pipeline byla ještě jako odříznutá od toho kódu. Znamená, že jsem nějakým stylem vyvíjel kód a nějakým stylem jsem k tomu řešil tu pipeline. Což tady to oddělení má výhody i nevýhody. Jedna z těch jako výhod je, že my do toho výváři nemůžou šáhat a rozbít si to. Ta nevýhoda je, že se to jako blbě udržuje a vyvíjí kontinuálně dohromady. Jako je Jenkins, tak vznikly jako podobné alternativy podobného typu. TeamCity a Bamboo. TeamCity je od JetBrains, Bamboo je od Atlassianu a v zásadě ten princip je podobný. To znamená nějakým způsobem naklikaná pipeline a ta se teda vykonává na základě nějakých triggerů, ať jako manuálních nebo nějakých jako naroubovaný na verzovák. A tady tyhle jako continuous integration byly ve své době jako jediný, takže se to jako pokud jsi něco chtěl, tak jsi musel používat tohle. Potom přišel, nevím, asi Travis byl první, nebo jako ten asi nejrozšířenější. Ten přišel s podporou velmi hezkou integrací s GitHubem a ten Travis funguje tak, vlastně tak, jak fungují všechny ty dnešní moderní CIčka, jak už GitLab CI, tak GitHub Actions, že mám nějaký verzovaný soubor, z kterého se načítá ta konfigurace toho Continuous Integration, to je zaverzovaný v Gitu a je to prostě součástí toho kódu, který vyvíjím. Takže když vyvíjím novou funkcionalitu v oddělené větvi, tak jsem schopný vyvíjet i tady ten CI script, anebo samozřejmě jsem schopný ten CI script vyvíjet nezávisle zase v oddělené větvi na tom zbytku. Takže to byl ten jako velký skok těch nástrojů a v zásadě byl dlouho Travis. A v té době, kdy jako byl Travis, tak vlastně asi ani nebyl GitLab ještě. V té době byl GitHub na open source, Bitbucket na 5členej tým zadarmo, takže hromada lidí šla do Bitbucketu.
Pak přišel GitLab a já myslím, že GitLab měl to CI integrované to svoje jako od velmi brzkých začátků. Nevím, jestli úplně od začátku, ale jako velmi brzo jako si vytvořil svoje CI hezky, velmi jako pěkným způsobem na hlavně jako on-premise nasazování, protože Travis je open source, ale já jsem ho kdysi zkoušel nasadit, ale dostal jsem se do fáze, jenom jsem viděl, kolik je tam jako potřeba věcí k tomu, abych to rozjel, tak jsem se tam vykašlal. Na druhou stranu GitLab CI se nasazuje velmi pěkně, jsem schopný ho pustit oproti Kubernetes, pustit ho velmi jednoduše z Dockeru a velmi jednoduše se škáluje. Takže to si myslím, že byl jako velký boom právě v toho jako GitLabího CIčka. A ten jako princip je velmi podobný tomu Travisu. To znamená nějaký YAML, který je v rámci toho repozitáře. A v zásadě, nevím jestli rok zpátky, nebo není to úplně dávno, tak přišel GitHub se svýma actions. A v zásadě je to jako, chci říkat kopie, ale je to zase inspirovan velmi tady těma dvěma jak Travisem nebo Circle CI, tak tím GitLabem. Vím, že Bitbucket má taky nějaký Bitbucket pipelines. Nikdy jsem je nepoužil, když jsem koukal na tu dokumentaci, tak mi to přišlo, že je to velmi, velmi jako podobný tomu GitLabu, ale jako nevím, nemám s tím zkušenost. Mm-hmm. A jestli se to někam bude jako posouvat teďka, tak si myslím, že ten stav, který máme, jako dostačující. Minimálně aspoň v těch jako za GitHub, tak tam je jako všude stejná verze toho CIčka v GitLabu. Jsou některé věci v tom prémiovém GitLabu, v tom jako vyšším, nejvyšším, ale oni to jako backportujou do těch levnějších, takže teďka s releasem teda 13, tak je třeba podpora více pipeline už v tom základu, což si myslím, že jako super pro všechny a myslím, že hromada projektů stačí, no pro hromadu projektů stačí to Cčko v tom GitLabu zadarmo a celý ten GitLab jako ten... Co myslíš tím víc pipeline? Protože tam aspoň tak, jak jsem to vlastně, když jsme byli na tom školení, tak jak to jakoby používáme, tak máme tu pipeline jakoby jednu a máme tam jakoby zapodmínkovaný kroky. To znamená, ve chvíli, kdykoliv pušnu do větve, tak ten GitLab si vlastně přečte ten email soubor, podle toho vlastně se staví tu pipeline a můžu teda některé kroky vlastně zapodmínkovat, že tam jakoby v tu chvíli chybějí. Ale ta pipeline definice je stále jedna. A teď v té 13 se to vlastně nějakým způsobem... Teď už můžeš mít těch pipeline víc a když se to píše, nemusíš jako podmínkovat každý joby. Ono se to v zásadě dalo jako nahackovat do té jedné pipeline, ať to byly jako úplně jiné kroky, ale teď se s tím jako pracuje jako o dost líp. Tak to znamená, na začátku se na nějakou podmínku vyhodnotí, která z těch pipeline bude spuštěná. Ono, buď to se vyhodnotí tou podmínkou, anebo já v té první tý jako base pipeline si triggernu nějakou jako child pipeline nebo pipeline jako externí, to znamená, já jsem schopný na začátku říct, teďka budu mít jako nějakou rychlou pipeline pro každý commit, teďka jsem na merge requestu, teďka je to v masteru, teď to chci automaticky někam deploynout. Takže můžu ty pipeliny mít jako v oddělených souborech a je to asi jako jednodušší na tu správu. A oni i ty jakoby starší CIka k tomuhle postupně konvergují, ne? Protože ten Jenkins zavedl taky nějaký takovýhle soubor, kterým můžeš tu pipeline jakoby mít. Nevím, jestli Team City, to jsem už dlouho nekoukal na jaké možnosti tam jsou. S tím jsem se nesetkal, ale Jenkins má Jenkins file. Mm-hmm. Myslím, že je to jako lepší než nic, ale když bych teďka se rozhodoval, jestli půjdu do nějakého CI/CD, tak by to rozhodně Jenkins nebyl a asi bych šel do toho nativního na té jedné nebo druhé platformě. Takže na GitHubu, na Actions, na GitLabu, GitLab CI. A co se týká Bitbucketu, tak by šel z Bitbucketu pryč. Jsme udělali mě. No tam možná ty výrazové prostředky jsou ale jakoby větší v tom Jenkinsu, ne? Tam si můžeš jakoby ty věci i kompletně jako dost přepisovat, když to ten GitLab jakoby má omezenější ty výrazové prostředky. Jako potom ty jednotlivé kroky toho tasku už jsou prostě třeba shellové skripty a podobný, tam už jako zase člověk se může rozjet, ale třeba ta definice těch podmínek, které jakoby navazují ty kroky, tak ta tě přece jenom jakoby trošku svazuje, že jo? Jo, to asi jo. Já teďka nevím, jak to má Jenkins, protože na ten jsem jako dlouho nesáhl. Co se týká toho GitLabu, tak tam v zásadě mám tu pipelineu, prostě když mám ty jednotlivé joby, tak ty jsou
když vemu ten nejjednodušší asi přístup k té pipeline, tak mám prostě pipeline rozdělenou do stagí, v té stagi jsou joby, ty joby běžejí paralelně, mají být na sobě nezávislí a jakmile doběhne jedna stage, pak je druhá. Takže není to úplně tak, že bych si vytvořil nějaký jako graf a tím bych ten bych pustil a ono by se mi to tak jako proběhlo divo, i když teďka tam nějaká takováhle podpora je. Právě v té 13 by něco takového mělo být, musí si tam teda zapnout nějaký feature flag na to. A co ještě dále další věc, tak já jsem schopný si tu pipeline vygenerovat dynamicky, což dlouhou jako dobu nebylo možný. Znamená, já jsem schopný v té jako primární pipeline si vygenerovat ten YAML, ten předpis pro tu další. A jak se mi spustí ta child pipeline, tak ta vlastně může být jakákoliv. Takže tam si můžu z toho grafu najít tu správnou cestu, kudy bych měl jít, nebo ty joby, které chci spustit, v jakém pořadí, s jakou paralelizací a to si prostě to si nasypat a pustit. Co jako GitLab, co podle mě tady v tomhle přístupu k nějakým jako mikroservisám nebo k monorepozitářům je v rámci toho GitLabu, tak první velký krok, co se týká jako použitelnosti monorepozitáře nebo víc mikroservis a víc pipeline v jednom tom GitLab CI, je to, že tam se ty joby dají spouštět jako na všech možných jako podmínkách, typu jestli je předtím ta stage jako prošla, nebo jestli je to na nějaký větvi, jestli je to merge request a podobně. Ale hrozně důležitý ten první krok k tomu, aby to bylo jako použitelný pro ty mikroservisy, bylo to, že ten GitLab je schopný to triggerovat na základě změn na konkrétní cestě. Znamená, když mám monorepo a teďka bych měl pushnout jednu změnu v jednom mikroservise, tak ono mi to triggerne build jako celého systému. A pokud jako nejsem schopný řešit, který joby mi to má pustit, tak ono mi to pustí všechny. A teďka já buď to v tom jobu můžu jako říct, tak když tam není změna, zeptat se tím čelovým skriptem, tak to stopnu, ale ta pipeline prostě bude vygenerovaná, budu tam mít prostě hromadu jobů, které jsou jako success, ale v zásadě nic neudělali. Takže to GitLab vyřešil, chci říkat dávno, ale ký roky už to budou, že jsem schopný říct, že tady ty joby se budou pouštět, jenom když je změna tady v té cestě. A to je dobrý, to řeší jako hromadu problémů a jsem schopný tady, když budu mít monorepo, tam budu mít 10 mikroservis a udělám změnu v jednu, že mi to probildí jenom tu jednu, ale není to jako pořád jako za mě tak chytrý jako ta pipeline, když ji budu dělat dynamicky. Mám prostě nějaký next projekt, je tam hromada jako site a já teďka chci jako udělám někde nějakou změnu a někde na nějakém, dejme tomu, v jednom tom projektu, tak ono mi to řekne, ha, změnil se jeden projekt, projde ta jedna pipeline, to je v pohodě. Pak ale druhý jako problém, já mám nějaký společný adresář, nějaký common nebo data, a já teďka udělám nějakou změnu v těch datech a teďka ono mi to řekne, hele, změnil se něco v datech a na těch datech závisí, na tom adresáři těch dat jako závisí všechno. To znamená, zbyli mi to všechno pro jistotu. A ten build někdy může být drahej a v zásadě jako triggerovat to pokaždý, když se změní to dato, nemusí být úplně jako dobrý, tak já jsem schopný jako si v zásadě říct, OK, tady na tohleto dato sedí nějaká tady ta mikroservisa, ale problém v tomhletom je, že to už nemůžu dělat v vozovkách tak genericky a nemůžu jako tolik jako přepoužívat ten kód a je to furt YAML, takže byť tam jsou nějaký kotvy, tak se tím nevyřeší úplně všechno a v zásadě to znamená ten soubor vzít, mít ho napsaný někde v Pythonu, nějakým způsobem si ho stemplatovat a vyrenderovat si ten CI/CD konfigurák a commitnout ho, což zase není hezký, protože tam máme commitovaný nějaký generovaný kód, což typicky nechcem. A to právě řeší ta GitLab 13, že tady tu věc jsme schopni jako vygenerovat za běhu v rámci toho ty první pipeliny, která nám vlastně vygeneruje tu child pipelineu, která už může být složitá jakkoliv. Takže my si vytáhneme, že tady to dato mění tady tyhle tři projekty a je úplně jedno, jestli to vytáhneme nějakým naším chytřejším konfigurákem, anebo že to prostě se podívá, kam ten JavaScript prostě, který ty balíky si importuje. Takže to je za mě ten jako další jako velký posun v tom CI/CD na GitLabu, že jsme teda schopni nějakou část dělat za běhu. Zase asi
doporučil bych to jenom tam, kde to jako má smysl. Rozhodně bych se jako nesnažil to generovat jako rovnou. Čím víc toho statického, tím je to jednodušší, tím líp se to debuguje, ale ty možnosti tam jsou. No a ten GitLab má i jakoby zajímavé možnosti, když nemáš monorepo, že jo? Protože on si umí skrz různý repozitáře, umí triggerovat buildy i skrz různý repozitáře, nebo naopak třeba ten YAML si vyzdílet z jednoho adresu. Je to tak, že dřív to nebylo, je to zase novinka. A dřív teda, když jsi jako chtěl mít společnou pipeline, tak to jsi měl repozitář s pipelineou, který se přes APIčko triggeroval pustu pipelineu, což je jako na nic, protože když ta pipeline ti zároveň kontroluje merge requesty, tak je typicky chceš mít v těch repozitářích. Ale zase teďka už, nevím, jestli je to 12,5 GitLab, anebo jestli je to teďka ta 13, tak dokáže triggerovat v té jedné pipeline i pipeline jiných a dokáže si na ně i počkat, anebo to neřešit. To znamená, já jsem schopný, když udělám nějakou mikroservisu, která závisí na nějaký jiný, tak jim triggnout ty pipeliny, ty až se spustějí, tak v zásadě jsem schopný jako si počkat i, že to ostatní, co na tom mým kódu závisí, tak se zbylo a proběhlo, což je super. A je to v tom repozitáři, to znamená, že když udělám merge request, tak ono mi to prostě počká, jestli všechno, co potřebuju pustit, tak se pustí a pak mi to dovolí teda ten merge, což je super. Takže ono to umí už hezky triggerovat i ty pipeline těch jiných repozitářů, nemusíme to jako hackovat přes APIčka, který tam teda jako, přes který se to dá udělat jako dlouho, ale teďka to jako ta komponenta těch triggerů v tom CIčku funguje jako moc pěkně, to znamená, já si tady commitnu do jednoho a on mi to jako triggne rovnou ty další mikroservisy. Ale za mě teda, a nevím jak za vás, ale za mě je monorepo jako super přístup. Takže máme taky, no, ale my používáme vlastně tu druhou věc, a to je to, že chceme mít jako skrz firmu sdílenou jednu definici pipeline, protože my máme prostě nějaký základní platformu a pak z toho prostě desítky projektů. A ty desítky projektů, ale víceméně tyhle věci chce mít stejný a chceme to v čase vyvíjet a vylepšovat jako společně. Takže vlastně máme repo, kde nám běží ten jakoby sdílený YAML konfigurovatelný a ten vlastně, když si zakládáme jakoby nový projektový repo, tak vlastně tam ten YAML jenom víceméně ho použije jako šablonu, že jo, z toho repozitáře a jenom vlastně nekonfiguruje pár proměnejch a víme, že tam máme poměrně jako kašatou a standardizovanou pipeline. Jo, jo, to je jako druhá vlastnost, jak sdílet ten kód. Hádám, že teda vy nemáte monorepo a každý ten projekt svůj repozitář a děláte to právě. To nedává jakoby smysl, protože jako monorepo máme pro tu platformu, jasně, ale která je prostě třeba 50 modulů, nebo já nevím, kolik toho tam je, ale když máme jakoby pro zákaznický projekt, tak ten sedí v samostatném repozitáři. Vy tam jako sdílíte Jarko, anebo normálně jako klounete tu platformu, sdílíte Jarko? Přes Maven repozitory. Což celý ten váš systém vlastně jsou pluginy, které píšete do toho jádra. Mm-hmm, je to tak, no. A tím se dá docela dobře udržet ty jednotlivé verze. Jo, tohle docela funguje. Hele, můžeš nám dát nějaké třeba porovnání s GitHub Actions? Ty jsou teď relativně taky čerství. Je to tak, jako že GitHub okopíroval GitLab, nebo... Ale já si... Nemyslím, že jo, no takhle, inspirovali se, no jako proč ne, je to, ten GitLab je navržený jako moc pěkně, na druhou stranu ten GitHub taky. Zase ono to jako dneska, kdybych chtěl udělat jakýkoliv jiný CIčko, tak to bude podobné, prostě budeš mít nějaký verzovaný konfigurák toho CIčka a nějaký workery, který se budou připojovat k tomu GitHubu a budou si brát tu práci. Co ale GitHub udělal jako velmi pěkně, je možnost jako více pipeline, to znamená jako víc oddělených těch jako pipeline na cokoliv, ať už je to na merge requesty, na nový komity, na nějaký release, tak tohle teda udělal dřív, než tady tu podporu tam jako dopsal GitLab. A myslím, že to mají jako v GitHubu udělan hezčí formou, i když nemají teda dynamické pipeliny, ale mají to pěkný. Co na tom GitHubu je ještě jako lepší nebo pěkný, je, že mají hezky vymyšlené jako sdílení toho kódu i jako směrem mezi uživatelem a prostě víc tou jako komunitní cestou. Znamená, že já když mám to sdílení těch částí té pipeline nebo klidně celý té pipeline v rámci toho GitLabu, tak se naimportuju nějaký joby, dám to, nakonfiguruju to nějakýma proměnejma a ono to jede. Ty joby ale už jako počítají s nějakýma stagema a podobně a tady jsem schopnej mít v těch actions
mít tu action, což je nějaký task, tak jsem schopný ho jako zařadit libovolně do té platformy. To znamená, že já když budu, já jsem pro GitHub si dělal nějaký, jako te, když jsem se s tím hrál, tak jsem si zkoušel buildit tech pomocí GitHub Actions a v zásadě jsem si udělal tu akci, tu mám normálně v public repozitáři, je dostupná na GitHubu a já si ji v každém, v jakýmkoliv jiném repozitáři můžu naimportovat jako jeden jako step v té pipeline. Mám hezky definovan vstupy tady toho, výstupy a já jsem schopný si prostě kolem tady toho jako víceméně malinkýho krůčku udělat ten zbytek, to znamená, tady, tady mám prostě step, který mi zbildí tech do PDFka, vstup má cestu k tomu souboru, výstup má, kde má být to PDFko, to je všechno. Proto si v tom jednom jobu můžu dát prostě, proto asi nedává smysl nic, ale za to můžu dát jako další tady kousek, další tu akci od někoho jiného. Dejme tomu, chci tohoto hodit do nějakého artefaktu, nebo chci to dát k nějakému, pokud to bude třeba tagnutý, tak to chci dát jako do těch releaseových fileů, jako nevím, jak se tam jmenujou, ale jsem schopný prostě tady to nacpat třeba do těch releaseů a podobně. Hele, tam já, když jsem si vyhledával, tam je nějaký repozitory těch předpřipravených akcí a to jsem myslel, že to je jakoby nějaký jako dodávaný GitHubem, tak to je komunitní, jo? Nebo ne. jak ty jsi schopnej ty tam nějakou akci si jako oni, přidat? Máš myslím GitHub/Actions organizaci, kde jsou ty jako oficiální, takový ty základní, jako checkout repozitáře, upload artefaktů a podobně. Ale komunitně si můžeš vlastně z jakýkoliv organizace vytáhnout ty akce na cokoliv. Znamená, HashiCorp tam má jako poměrně hezky zpracovan akce. V tom oficiálním jsou ještě nějaký goučka, JavaScript jako na zbuildění. Ale když jako ty budeš chtít svoji akci, tak vytvoříš si v zásadě repozitář, kde budeš mít, myslím, že akorát action YAML v tom tvým repozitáři, z kterého se načítá ta konfigurace a to je v zásadě všechno. A můžeš ho jako přepoužít z jakýhokoliv GitHubího účtu. No ale když tam ta tvoje akce na něčem závisí prostě, tak ty to nějak dokážeš provázat s nějakým třeba Docker imidžem nebo něčím, kde máš už třeba předpřipravený něco. Ta akce v tom GitHubu může být buď to jako puštění nějakého shellového skriptu v prostředí, který ten teda GitHub jako má, což je Ubuntu, Mac a Windows, anebo to může být Docker image. Takže já jsem schopnej buď to v té mý akci jenom poskládat nějaký akce cizích a míte puštět jako nějaký kroky plus shell, anebo to bude jako Docker image. To znamená, tady je image, entry point, ale to asi vlastně, to jak už pouštím ten Docker image, tak to asi nadefinuju v tom YAMLu. A výhoda tady toho jako action YAMLu je ještě v tom, že já jsem schopný ho jako hezky popsat a když budu importovat tu akci, tak chceš použít třeba tu moji techovou akci, tak si ji neimportuješ, má to nějaký vstupní proměny, v tom jim repozitáři jsou napsané věci typu je ta proměna required, je nějaký description, já si to tam pěkně vyplním a ty když si použiješ blbě, tak ono tě to nakope, že hele, chybí tady required proměna, třeba výstup toho fileu, takže prostě tu akci, takže tu pipeline nejsem schopný jako sestavit a spustit. Jak je to tam se škálováním? Když já to prostě použiju jako pro svůj pet project, mám tam tuhle tu pipeline, dá se jako na to spolehnout, že se mi to jako v nějakým rozumném čase skutečně dobildí, když jim to jako nic nebudu platit. Případně jako nutí mě to do nějakých jako placených plánů, nebo si můžu třeba udělat runnera někde jako na svým železe a on ho jako provolá. Jo, můžeš, takhle, když budeš mít nějaký svůj pet projekt, nebo v zásadě jakýkoliv open source, tak GitHub říká, že máme rádi open source buildíte zdarma. Takže ten build jako není úplně hned, ale zase ne, že by to bylo nějak jako extra pomalý. Vlastně GitLab nabízí taky nějaký shared runners a myslím, že GitHub je má rychlejší. Myslím, že i výkonnější. Ale s těma, GitLab nebo GitHub? GitHub. A myslím, nevím, jak jsou na tom ty GitLab runnery teďka, protože ty shared runnery prakticky nepoužívám. Na GitHubu teda používám jenom to, protože tam mi to jako stačí, tam jsem s ním byl jako v pohodě a na GitHubu v zásadě mám jenom ty pet projekty, jako buildění tady CVčka a podobné věci. Takže na tom mi to funguje hezky a na co to používám, tak občas na to, abych
synchronizoval kód mezi GitHubem a GitLabem, to znamená, mám ve obou C-čkách to, ať mi jako propušnou repozitáře navzájem. Což, když mám nějaký kód, který typicky si manažuju v GitLabu, přes GitLabem mám větší zkušenosti, přijde mi, že jako na close, nebo prostě pracuji s ním častěji, takže chci mít ten vývoj jako u sebe v GitLabu. A dlouhou dobu GitHub vůbec jako C-čko neměl, tak jsem všechno jel v GitLabu, ale zároveň jsem to chtěl mít jako venku a na můj privátní GitLab, který je za VPNkou, jako nikdo nekouká, takže ta komunita prostě na tom GitHubu je, takže jsem to tím synchronizoval. Myslím, že i nový GitLab dokonce toho řeší, že ten už umí tu synchronizaci dělat sám, že nemusím se tady jako pushovat navzájem, ale fungovalo to pěkně. Takže v zásadě na tohleto jsem používal ty actions asi nejvíc. A potom na ty věci, které mám prostě jenom public a dejme tomu, chci mám nějaký jednoduchý jako webíky, který potřebuji zbuildit a není to úplně jako to, co deployuju do now a podobně. A ta možnost nějakého vlastního renderu teda pro GitHub je? To tam je. Nebylo to release hned s tím, řekl, že to bude. Teď by to tam mělo být. Neskoušel jsem to, ale nejspíš to bude jako podobný způsob jako ten GitLab CI. Prostě stáhnu si někde nějaký, no, pustím si nějakou apku, ať je to Docker image, nebo jestli to byla nějaká staticky linkovaná binárka, to pustím, to se mi připojí ke GitLabu a bude si to polovat joby. Mm-hmm. Zase ten mechanismus jako pěkný, jak to řeší GitLab. To znamená, mám ten GitLab runner je de facto jako jednoduchý, myslím, že to psanu v goučku, klient k tomu apíčku tady toho GitLabu, prostě se ptá, máš nějakou práci pro mě, ty rendery si berou tu práci, to znamená, nepotřebuje GitLab vidět na rendery a řešit, jako, kde je nějaký jako volný resource, ale prostě ty rendery si berou ty joby podle toho, jako, kolik stíhají, můžem na nich nastavit paralelizaci, kolik toho zvládnou a podobně. Ale výhoda tady toho systému je, že se dají krásně škálovat, že pokud vemu nějaký výjemko s těma runnerama a budu mít dlouhou frontu, tak já jich můžu jako vytočit vedle toho dalších 20 a oni potřebují vidět na GitLab, GitLab nepotřebuje vidět na ně, GitLab nepotřebuje vidět ani v ozovkách, kolik těch runnerů je. Mm-hmm. A prostě vidějí, zaregistrují se, mají nějaký jeden registrační token a s pracou dávku, pak je můžu se pozabíjet. Takže to je dobrý. Dá se to spouštět na spot instancích, takže je to jako výrazně levnější, než kdybychom jako pouštěli na normálních. Se spot instance fungují, takže tě může Amazon vypnout. Tady u toho C-čka, tak ti to vypne, C-čkový task pustí znova a v zásadě stříš, já nevím, kolik je to, 20% ceny to je ze spot instance. Taky můžeme hodit ty spot instance na ty background joby. Hmm. Který jsou a vlastně nám taky nevadí. Ale ještě by mě zajímalo nějaké jakoby doporučení nebo best practices, jak ty pipeliny stavět, co se týče nějakého vývojářského jako life cyclu. No samozřejmě ono to je závislý jako i na té platformě, ale co ty třeba jako vidíš jako dobrý postup? Jo, takhle, když stavím tu pipeline, tak ona má dvě části, continuous integration a continuous deployment. Znamená, nejdřív ten kód chceme nějakým způsobem automaticky spát do masteru, nebo do nějaký tý jako hlavní vývojový větve, a potom tohle celý nějak automaticky nasazovat. Teďka ono automaticky to může znamenat, takže prostě commitnu, projdou mi všechny testy, automaticky se to zamergeuje a rovnou se to nasadí. Tenhle ten stav používají jako Google, Netflix a podobný. Já jsem se nesetkal s tím, že by některá firma toho chtěla jako zautomatizovat až takhle, protože jako nemají na to dobrý testy, aby si to dovolili. Takže v lepším případě jako nějaký testy mají, v horším případě žádný nemají, ale rozhodně jako si nevěří, že když vemu prostě první den člověka do firmy, posadím ho tady k repozitáři a řeknu mu, hele, komitně si to, nikdo na to nebude koukat, jenom jako stroje, a ono se to dostane na produkci, ano nebo ne. Tak většina jako firem v tomhle stavu není a v zásadě ani jako bejt nechtějí. Jim stačí prostě, že to code review někdo udělá, že se to někde někam nasadí, takže to není úplně jako kontinuální, ale ta pipeline ti jako velmi zkrátí ten life cycle toho, že to nemusíš ručně deployovat, že to nemusíš ručně
když no, nemusíš to deployovat project, nemusíš pouštět testy ručně, takže to je super. Ta pipeline vlastně začíná, no za mě začíná ještě dřív, než, než se to vůbec dostane do C-čka. A to v zásadě v pre-commit hookách nebo pre-push hookách, protože ideálně chceš jako do toho repozitáře, do toho sdíleného nadspat jako co nejhezčí kód a s co nejméně jako chybama. A ty nejlevnější tásky je za mě nejlepší pouštět jako hned. To znamená check formátoru, typický jako case, který chci pustit před každým komitem, abych jako rovnou věděl, hele, tady ten bordel prostě nechci komitovat a nechci pushovat. Takže formátový trial inter se snažím pouštět jako v pre-commit hooku. To má jako výhodu v tom, že ten, kdo má ten jako ošklivý kód, tak nebude potom naprášený tím C-čkem, těm ostatním, že má ošklivý kód. Byť by mu to nedovolilo zamergovat, tak takhle se to do toho GitLabu ani nedostane. Samozřejmě tohle se dá přes git-k jako skipnout. Tak tady ty samé checky samozřejmě pouštíme v tom C-čku, aby ten kód prostě, ten tvrdý limit toho, co jako projde, neprojde, byl na úrovni toho C-čka, ale zároveň jako ty vývojáři mají možnost si to zkontrolovat, než se to jako dostane někam. Jak řešíš ty pre-commit buildy? Já vím, že než se to dostane na GitLab, tak vlastně co to automatizuje, když ne na ten GitLab? Takhle. Máš, normálně Git má hooky, nevím, jestli víš. No, jo. A ten hook může být jakýkoliv skript a v zásadě jsou nástroje, myslím, že se jmenuje pre-commit, což je zase nějaký jako tool, který ti je schopný spustit nějaký checky a tam máš jako pluginy pro všechno možný, nebo prostě pustíš S-Lint, nebo takový nějaký věci. A to ti se jako projede nějaký checky, vrátí to buď to nulu nebo nenulový návratový kód, commitne ti to nebo nekomitne. Jo, hrozně jednoduchá věc a pouštíš si to jako lokálně. Takže tam nechceš typicky, aby tě každý commit zdržoval něco třeba minutu, než se to zbildí. Když máš Goučko nebo JavaScript, tak je to asi rychlejší, než tady ty testy pustit nad nějakým jako větším projektem v Javě. Takže to se zase jako podle toho, v jakém podle toho, jako v čem děláš. Já v zásadě většinu věcí Goučko, JavaScript, Python a tam tady to jako jde pustit poměrně rychle, takže nějaký linter a formátor, ať ten kód má jako stejný formátování všude a ať tam jako odpadnou věci typu nedeklarovaná proměna nebo nevím, co ještě linter řeší, jako chybějící importy navíc a nějaká ta základní statická analýza, to je většinou rychlý, to znamená, to jsem schopný pustit jako i jako v rámci toho komitování nebo před pushem. A tím jako ne, že si ušetřím práci tomu C-čku, v zásadě ta práce toho C-čka někde levná, ale výhodou tady toho je, že prostě kdybych pouštěl tu pipeline jako delší, nebo prostě kdybych nechtěl být naprášený, že dělám něco ošklivě, tak tohle mi jako pomůže. No a potom ten zbytek je už teda v C-čku a jako standardní C-čková pipeline, znamená to a samý, co jsem si pouštěl lokálně, pouštím i v C-čku, čili na začátku nějaká statická analýza toho kódu, jestli je to hezký, jestli je to formátování hezký, lint, jestli vlastně mám všechny importy a podobné věci. No a potom standardně nějaký unit testy a build. Někdy se unit testy pouštějí jako dřív, někdy no, u Javy si myslím, že to byl nějaký, jakože pouštím před buildem nebo... Tam compile, no, něco to skompiluje, pak testy a pak teprve se U toho zbytku spíš se zbuildím, pak na to pustím nějaký testy nebo nějaký unit testy, jsem schopný asi pustit paralelně k tomu buildu, pak teda zbuildím, to někam nasadím, pustím na to nějaký integrační testy a pak se uvidí. Pokud ta pipeline končí tím, že je to jenom commit, tak to možná ani nenasadím, nebo potom, co to nasadím, otestuju, tak ten deployment zase vemu a smáznu. Potom, pokud je to teda nějaký merge request, tak typicky čekám tady s tímhletím jako nasazeným prostředím na to, než si to někdo zreviduje. Takže pokud ten merge request jako už čeká na nějaký jako revizi, tak tam mi takhle jako jsou puštěny tady ty dynamicky vytvořené environmenty. Ten člověk, který to reviduje, se může podívat tady na tu nasazenou věc někde jako v nějakém jako stagingu nebo testu. No a když je to do masteru nebo když deployuju z nějakého tagu, tak prostě mi to protáhne až na produkci. To vím, že bylo docela jako hezký, co jsi tam ukazoval s tím, že víceméně uděláš si feature větev
A když ji pušneš, tak ono ti to prostě rozjede do krimič, máš někde přímo live, se můžeš podívat na tom, jak to vypadá, jak je to funkční s těma změnama. Nemůžu si to teda úplně představit, jako, když by to byly jako desítky feature v větším týmu, se řešily prostě jako paralelně. Plus jsou tam takové ty věci, že potřebuješ nějakou jako bázi dat, že jo? Kterou bys potřeboval, aby to bylo na čem jakoby ukázat, tak ono tam je otázka, jestli v těchto z těch, jak je to použitelné, v těch scénářích. Je to zase jako projekt od projektu. Ty máš prostě, když budeš pouštět nějaký jako velký javý věci, tak tam samozřejmě nechceš, aby ti s každou feature větví rovnou od začátku běželo někde nějaký prostředí. To se samozřejmě dá nějakým způsobem jako zlimitovat tím, že ty merge requesty v GitLabu jsou mají dva stavy takový, buď to work in progress, to znamená, jako je vytvořený merge request, ale pracuje se na něm, ten merge request nevyskakuje v notifikacích, že jako hele, ten jako assignee toho merge requestu nevidí ten merge request jako, v tom, že ho má řešit, prostě ano, existuje merge request, ale ještě se na něm dělá, to znamená, není potřeba to kontrolovat, v zásadě není potřeba ani to jako udržovat nasazený. Jakmile to jako odznačím, tak jsem schopný teda to nasadit už někde, kde to bude čekat na toho reviewera, který to potom zamergeuje a potom, co se to zamergeuje, tak tady ten deployment smáznu. Což je jako jedna z variant, jak to jako udržet, protože těch feature větví tam bude hodně, ale zase těch, kteří čekají na ten finální touch, tam nemusí být tolik. A pak máš druhou věc, že pokud máš třeba nějaký statický sajty, tak tam je v zásadě jedno, kolik toho vydeployuješ a kolik toho je. Takže záleží to jako projekt od projektu, anebo potom prostě tu poslední část na klik, to znamená, prošlo mi všechno, nadeployovalo se to, prošlo to, smáznu to, chci se na to podívat, klikni si znova, ono se ti to nadeployuje někam, udělej si to review sám, nebo když to ani jako deployovat nechceš, tak nemusíš. Jo, ale v zásadě tady s tím můžeš jako nabootstrapovat celý to prostředí, znamená včetně databáze s nějakýma datama, na to nasypat migrace, ale zase je to nějaká další práce, kterou asi ne vždycky potřebuješ, takže... To byl ještě docela zajímavý ten trik, co jsi nám ukazoval ohledně domény, že jo? Aby jsi mohl prostě vytvořit pro každý tohle prostředí vlastně jako novou doménu, de facto, kterých potřebuješ až N, že jo? Podle toho, kolik těch feature zrovna se schvaluje. A podepsat certifikát, vygenerovat prostě na tohle doménu. No. Jo, v zásadě my jsme to spolu řešili jenom s Dockerama, my jsme nepoužívali Kubernetes, s Kubernetes vlastně tady tenhle ten problém odpadá, protože máš nějaký ingres a ten o to jako se stará, takže ty mu jenom řekneš, jaký má být ten entry point a on si ten zbytek zařídí sám. Nebo respektive zařídí to stejným nástrojem, kterým jsme to my řešili společně. Pokud Kubernetes nemáš, používáš jenom Dockery, v zásadě já se snažím to celý CI/CD mít v Dockerech, protože mi to umožňuje to prostředí jako unifikovat, ale pokud mám ty Dockery, chci někde provozovat, tak ideální je si pustit nějakou reverzní proxy, která mi bude směřovat na ty jednotlivé deploymenty. Ty deploymenty, pokud mám na jednom stroji v Dockeru, tak jsem schopný pustit traffic, píše se to traffic, je to jako edge proxy, která je poměrně populární, jak teda použitá samostatně, tak použitá z Kubernetes, právě jako ten ingress controller, který nám dělá to, že jednotlivý requesty podle toho, jaký mají webové cesty, jaký mají domény, tak směřuje na jednotlivý kontejnery nebo běžící servisy v Kubernetes. A ten traffic právě umí dělat to, že automaticky generuje SSL-kový certifikáty, automaticky sleduje Dockery socket nebo Kubernetes master a podle toho si nastavuje ty pravidla, jako forwardovací pravidla. Tudíž já nasměruju prostě tady nějaký wildcard někam na tady ten traffic a jedno, jestli to bude Dockery host nebo Kubernetes cluster, ale v zásadě si tam udělám N prostředí vedle sebe, traffic se mi postará o SSL-ko a celý ten jako způsob jako velmi, velmi jednoduchý. A to je asi vše, no, k tomu. Pokud jako něco deployuju Dockerem, tak ten traffic je rozhodně něco, co stojí za zmínku, podívat se na to a nepoužívat HA proxy, Nginx před Dockerýma kontejnerama. Myslím, že ten traffic je v tomhle tom ohledu jako velký jako posun dopředu. No. Hele, můžeš ještě nám, když tak říct, z té 13. GitLabí, co teď vyšla, nějaké jako zajímavé novinky, ty jsi mluvil o těch dynamických pipelinech a tak, ještě něco tě tam jako zaujalo? Zaujalo mě tam podpora Terraformu, protože Terraform já mám rád, používám ho.
tak tam mají nějakou jako zlepšenou podporu, ne že by to bylo jako převratný, ale umí to číst plány a porozumět těm terraformním plánům. Pak mi tam zaujaly hlavně tady ty dynamické pipeliny a přemýšlím, jestli co tam bylo jako zajímavého. Toho bylo asi to za mě nejzajímavější. No. Já vím, že jsem se tam namlsal na ty security záležitosti, ale pak jsem si přečíš, že to je pro enterprise. Jasně, 100 dolarový plán asi nemáte. takže to ono. Ale jako vypadá to pěkně. No. My jsme s tím jako spokojení, s tím GitLabem. Hlavně jako tím, že vlastně on integruje další nástroje, že to prostě není jenom o tomhle, že vlastně mají tam zaintegrovaný i Prometheus, že jo, a Sentry a další jako záležitosti. Možná ještě o tomhle, jestli bys nám něco trošku jako GitLab, povídal. Oni z něj dělají, no primárně to bylo prostě repozitářový hosting, jako všechny ostatní, oni z toho se snaží udělat jako DevOps platformu a mně to přijde jako hezký. Minimálně jako C-čko tam mají zmáklý fakt pěkně. Ty další integrace, mají tam integraci s Kubernetes, která dřív byla jako, spíš tam byla, než by byla použitelná. Teďka si myslím, že to je dobrý, i když pořád teda jako pořád ta integrace s Kubernetes tam je v tom stavu, že aby fungovaly ty instalace těch jejich pluginů, tak potřebuji Helm, nebo potřebuji Tiver běžící v Kubernetes, ale Helm 3 už Tiver nepoužívá a používat ho typicky nechceš, takže to tam je pořád ještě takový jako horší, to znamená, že oni chtějí ten Helm 2. Ale je tam nějaká integrace, když pouštím něco, nějaké jako Kubernetes tásky v tom CI, tak mám rovnou jako předkonfigurovaný kubectl a Helm, což je super. To znamená, jsem schopný jako volat si z těch jobů Kubernetes v zásadě proti těm svým klastrům velmi, velmi jednoduše. Integrace s Prometheem na nějaké metriky, integrace ze Sentry, integrace s... Možná jenom, co ty nástroje ještě dělají, protože možná ne všichni jako vědějí. Prometheus je nástroj, který sbírá nějaký metrický data. Ale v podstatě schopný... náhrada třeba na Geos nebo Zabbix. Je to monitoring na základě jako metrik, to znamená, kolektuju nějaké metriky, ideálně kolektuju jako všechno, a když je průser, tak pak řeším, jako, jaký metriky si můžu vyzobat ještě krom těch standardních, který sleduju. Takže ty aplikace mají nějaký metrický endpoint, já si sbírám ty data, tyhle ty data jsem teda schopný nějakým způsobem dostat i do GitLabu. Typicky mám nad tím postavený nějaký alerting, což řeší Alert Manager, který je součást toho Prometheus stacku. A jsem schopný zároveň tady ty alerty posílat jako všude možně, Slack, PagerDuty, e-mail. A jsem schopný tady ty alerty zase zpátky jako do GitLabu, což vlastně můžu tam vidět. Nevím, jaký to má moc jako smysl, ale jde to. Ale můžu v tom agregovat jak teda alerty odkudkoliv v tom GitLabu, má nějaký API, který se dá použít i s tím Alert Managerem a můžu na to napojit Sentry, takže jako aspoň nějaký jako základní přehled o všech těch chybách můžu mít. Co vlastně to Sentry dělá, tak Sentry je nástroj, který error tracking, nebo tak myslím, že jo, tak nějak se to jmenuje. A je to v zásadě o tom, že to Sentry se napojí na jako framework nebo jádro té vaší aplikace a je schopný vám jako vyčíst stack trace z té aplikace a uložit vám ho někam. Když nastane výjimka. No, dělá to vlastně statistiky, nebo že jo. Jak serverový, tak frontendový to umí. Mm-hmm. A buď se to používá, že to provozují GetCentry, myslím, že to jmenuje. No, GetCentry, já už to je teďka. Je to placeně šíleně drahý, ale je to open source. Vy ho používáte? Ale to stojí jenom 20 dolarů. Fakt? Tak možná změníme price. Takhle je pravda, že vždycky v půlce měsíce už vypršíme množství requestů. Tak možná proto. Takže to je pravda, že my proto to máme levný, protože pak to přiškrtí a že to vlastně netává. No, ale pojďte, že to je open source, můžu si to rozjet sám u sebe. Ty první verze byly jako méně žravý, tady v tom už je Kafka, mají takový robustnější, což je na druhou stranu, pokud máš jako větší aplikace, pěkný, pokud monitoruješ jeden webísek, tak je to si overhead. Hele, a ten Prometheus a Sentry to instaluješ jakoby bokem a jenom to propojí s tím GitLabem, nebo oni to nějak bundlují? Tak oni to jako umožňují instalovat jako v rámci toho GitLabu, ale já jsem to nikdy nedělal. Za prvý, protože potřebuješ ten Helm 2 s tím Tillerem, takže potřebuješ nějakou jako věc, která běží v Kubernetes, kterou jako hromada lidí jako nechce, a já jsem jako taky nechci. A typicky, no,
za mě je jednodušší si toho jako nastavit vedle a propojit s tím GitLabem. I Kubernetes, i ty komponenty do těch Kubernetes, oni jsou schopni nějakou část jako tam nainstalovat z toho GitLabu, ale já ten cluster chci manažovat jako od sebe svýma jako deklarativníma věcma než klikáním GitLabu. Jo, já nechci, no, čím víc toho můžu jako nastavovat z nějakého jako deklarativního konfiguráku, tím líp. Čímž můžu ještě k tady tomu jako zmínit, že Terraform, no, GitLab má Terraformní provider. To znamená, že jsem schopný velkou část nastavení GitLabu nastavovat jako deklarativně v Terraformu. Což je za mě jako velmi dobrá věc. A pokud jako klikáte uživatele v GitLabu, klikáte projekty v GitLabu, a to asi co je nejhorší na to klikání, je nastavování C-čkových proměnejch. Tak to se všechno dá nacpat do Terraformního manifestu a mít to deklarativně jako nastaveném souboru. Prostě si to klikáte, jak to děláte blbě. Jo. Hele, a tam jsem koukal, že je něco jako feature flagy, to znamená, tam se to asi i dá nějakým způsobem propojit, ne? Potom ten deployment, jakože když bys, než půjdeš na produkci, takže to třeba nasadíš jenom na část strojů, nebo někde zapneš feature flagy a tak dále, dá se to jakoby zautomatizovat tohle, nebo... Teď... Nevím, co myslíš. Já vím, že v GitLabu jsem narazil na sekci, která se týká feature flagů, že jo. Přímo oni tohle to jako nějakým způsobem jako podporujou. Jo. A že to je v podstatě jakoby forma toho, jak když to dostaneš nový kód na produkci, ale třeba jenom některým uživatelům zapneš nějakou feature a pozorně se díváš, jestli ti chodí, jak se změnily metriky a jestli ti začaly chodit nějaké chyby. S tím zkušenosti nemám. Nemáš. Nemám. A vím, že potom tam jako psali, že něco tam takového je, tak jsem nevěděl, jestli nám o tom povíš víc. A ty další nástroje integrovaný, tam vím, že myslím Mattermost mají, ne? Jo, on Mattermost mají dokonce integrovaný v GitLabu tím stylem, že pokud máš jako self-hosted GitLab, tak jsi schopný něco tam v konfiguraci jako zapnout a pustí se ti Mattermost součástí jako toho GitLabího výmu. To je open source Slack alternativa. V zásadě jako self-hosted Slack. Integraci se Slackem s Mattermostem mají na jako úrovni toho, že jsem schopný jako s těma slash komandama vytvářet nějaký issue, triggerovat nějaký buildy. Vím, že někdy jako asi mám, ale nepoužívám to. Většina těch věcí se mi ideálně tvoří sama, a když ne, tak stejně spíš jako čumím do toho UI, toho GitLabu a tam se jako klikám a spouštím to, co potřebuju. Ale v zásadě GitLab má ještě integrace s Jirou a podobnýma věcma, takže pokud jako nechci používat ty jejich issuečka, co tam jsou, jsem schopný to mít jako vedle a v zásadě ty, co jako tvrdí, že my potřebujeme jako Bitbucket, protože máme Jiru, Atlas a Nistek, tak mně přijde, že ten Bitbucket jako hrozně zaspal a v zásadě GitHub nebo GitLab, v obojí to propojí tady s Jirou, když chceš Jiru. A jsem měli hostovanou Jiru a to byla strašně pomalá. Opustili by to vždycky, když jsem otevřel ticket. Ale ona je pomalá, no, ale... My jsme přešli jako na GitHub, kde se tam používáme ty issues a to je výrazně rychlejší. Vždycky hrozně prudilo, když jste otevřel 15 vteřinek, nebo když se načetli, že ty single page aplikace, ten GitHub je rychlej, že se na to přešli. GitLab taky teda, my musíme. Jo, ten... On je psaný jakoby taky jako SPAčko, oni to mají Vue.js, jsem se koukal, čím je to napsaný, je to fakt jako moc, je to svižný, no. I na velkých repozitářích teda jako. Jako já v zásadě nepoužívám Jiru a věci okolo spoutu těch issueček, jak GitHub, tak GitLab a funguje to dobře. Mně jsou docela tyhle ty nástroje hodně dobrý, já myslím, že Jiře v tom roste velká konkurence. Zvlášť jako není potřeba, nepotřebuješ to instalovat, nepotřebuješ to platit a máš tady jako velmi, velmi hezkou integraci, to znamená, vidíš jako z komitů issuečka, z issueček komity. A tak to se dá udělat. Jako Jira to umí taky, ale tady to máš native a máš to bez práce. No. Je to rychlý, takový jako lehčí. No. A co je výhoda, nebo za mě, jako spíš z toho jako startupového prostředí, je, že tam nemůžeš dělat jako ty business šílenosti, který jsi schopný udělat v té Jiře. Prostě. Tady máš jako nějaký poměrně dobře vyladěn workflow, který je jako takové, jako když máš prostě kanban na tabule a není to prostě, že ti to schvaluje jako 100 lidí a musí to probublat různýma jako divnocyklama a
tady to tě vlastně nepustí si udělat tady tu šílenost, což je podle mě jako velký pozitivum do firem, kde si v té džiře jako přesně jako takhle jako do upravili. No, a netlačí tě prostě do toho placeného plánu jako na krev, že opravdu na tom free se dá jet jako velmi dlouho. A on ti bude stačit, což je taky jako super věc. No. Hromadě firem, co jsem to dělal, tak stačil free plán a stačí do teďka. Za mě, já jako svoje projekty jedu na free GitLabu. Co mi přijde dobrý na tom, nebo proč dost z těch jako firm přišlo na ten placenej, tak chtějí Merge Request Approvals, což je ten nejlevnější plán, a to je zase jediný, co tam je. To znamená, že potřebuji jako nutně schválit nějaký Merge Requesty, než se mi to pustí dál v CIčku, ale já jsem schopný tohle prostě napsat do komentářů, jako zkouknul jsem to, ale je to nějaká maintenance jako okolo. Ale v zásadě ten GitLab se dá používat jako ten zadarmo. A není to tak, že je to jako freemium, který v zásadě jako nepoužiješ. A co je na něm hezký, oni spolu prostě ty prémiové věci zpátky do toho zadarmo. Takže po nějakém čase se ty věci, které jako přibyly typicky v té 20-dolarové, tam asi ta nejzajímavější prémiová část, tak se objevují i v tom core, v tom zadarmo. No tak jo. Tak myslím, že jsme to... To bylo hodně na mě až moc. Já si myslím, že si to svý posluchače najde. Hlavně já si říkám, asi se budou se pořádně podívat do Kubernetes, protože to je oblast, která mě asi trochu uniká. Jako. No mě překvapilo, že GitLab nebo něco takového nemáte, nebo vy to hostujete na GitHubu. Teď máme GitHub. My jsme dřív měli Bitbucket a Jiru a přešli jsme na GitHub kvůli rychlosti. Jako. Jo, a ty actions tam neskoušel jsi jako na buildování? No, protože my to máme udělaný nad jako Amazonem, že prostě máš ten tlačítko a ono to jako udělá ten deploy, že jsme to vlastně jako naskriptovali, ale ten skript má 20-30 řádků. Ale jako dáme jednu apku, že jo? Ale spouštění testů, že jo, po každém puši a nějaký to ne, ten... To děláme manuálně, nevím, že to vždycky developer musí prostě pustit, no. Což jako je asi blbý. No. Ale děláme to takhle. Čas na to si to jako přepsat do CI? Pustí to i v pátek večer před odchodem na víkend domů. Tak to naštěstí ne, jako my máme tak, že vlastně máme tu platformu a v ní máme ty jednotlivé skripty, které dělají ty jako apky a oni se jako klikají dost často. Jo. Takže tam jako většinou to klikáme, tak děláme podporu nějaké aplikace, tak ji vlastně naklikáme, mapujeme modely a takové jako věci. A toho programu tam je jako minimum, že jako nějaký třeba writer, když zapisujeme data do toho systému, ale to je třeba nevím, 30 řádků. Takže to jsou jako ty jednotlivé apky a ty mají jako vlastní releaseovací cyklus pro ty apky. A pak máme tu základní platformu a do ní už jako se snažíme dělat jako méně úprav než dřív. Takže tam v podstatě dneska dělá jako na tom úpravě asi jeden developer, jako a v ostatní všichni jedou vlastně už v rámci té platformy. No. Dobrá, tak Ondro, možná udělej si nějaký finální promo, ale přičeno kam, když lidi budou chtít na školení, tak co mají hledat? Jo, jestli budete chtít na školení, tak si najdete mě, buď to sika.io, anebo na Twitteru Ondřej Sika. No, Ondřej Sika. A asi mě dohledáte, asi.